Čím to otevřeme? Kocourem! Kocourem to otevřeme! Wow! Tak nazdar lidi, tak já vás vítám po hodně dlouhý době u netradičního videa. Toto video si nezlídneš, pokud lidi není víc jak 18 let. Jo? Protože dneska jsem tu s Andou. Čau. A budeme ochutnávat z Vánoc belgický pivo. My jdeme na to. Jo. Je tam dohromady právě 6 kousků. Mhm. A jde jinak o hodně silný piva. Mm. Prostě vám to takhle poukážu. Jo. Jsou to hodně silný piva, takže asi tak. Takže tady máme Piráta. Jo. Má 10,5 voltu, což je hodně silný pivo, ale bohužel nevíme, jak vypadá. Nebudeme to celý exovat, dáme si jenom podně, aby jsme věděli, jakou to má barvu a ohodnotíme i chuť. Tak naleju nejdřív sobě. Asi stačí. A i Andě. Jo, no to stačí. Se nemusíme hned tady toho získat jak pesálka. Jde o hodně silný pivo a máme ještě 5 potom na ochutnávku. Věděl. Já nevím, jak se ti jeví? Já nevím, ale hlupatej kocour. Chlupy nepijeme. No. Jako voní pěkně. Ale taky je z toho cítit hodně ožralost. No právě. A mimochodem je to světlý pivo. Je to světlý, no. Je proti světlu, je to světlý pivo, no. Je z toho cítit IPA. Dole chuti. Dobrý je, ale je hodně silný. To tohle je IPA. Hodně silná IPA. To teď nemusí, že by si tak pojďme na druhého Piráta. Tak je to 10,5 voltový pivo. Ale uvidíme, jako třeba obojí je světlý, nebo druhý může být tmavý. A teď jo, jmenuje to otázka. Jak to zrovna bude? Koukneme na to. Světlý. Příštím tohle jsem se asi stejně ty asi užereme. Ale uvidíme. Jako voní trošku jinak. A hudná taky jinak. Taková hořká... Takový nakořovaný. No, takový hořký jazyk na konci. No právě, takový nakořovaný pivo, jako kdyby to no, bylo. No právě. No, je to takový jako nakořovaný. No, já tam cítím takový ten jazyk prostě, hořkej na konci. Ale jinak je to dobrý pivo. Ale silný. No. To si nám další hodně, posledního Piráta. Ne, teď je tady... Bornem. Bornem.
Bornem a má to 7,2%. No, tak tady máme teda pivo Bornem. Má to 7,2% alkoholu a je to tmavé pivo. O trochu slabší než Pirát. No, je to tmavý, no. Je to tmavý, no. Na zdraví. Hodně nasládlý a taky nakuřovaný. No, nakuřovaný a nasládlý je. O, jinak ujde. No, teď jo. To bláhne na stranu. Tady máme potom. Tady máme potom triple Bornem. A to má 9% alkoholu. Takhle vypadá taky to vzadu, takhle vepředu. Teď to načni, jdeme ochutnávat dál. Světlý? Jo. Tak tohle to je světlý pivečko. Škoda, že to nemám ty opusty, bych ji nedodělal, ale dostám toho nového ty opusty na pivu. Ono by stačilo klidně i salám, jako. A nebo i salám na tom pivu. Jdeme na ochutnávku. Jdeme ochutnávat. A tohle má... Taky. Ne, tohle má... To je 9V. No, teď to je 9V, nám teď jsem to prostě trikolo. Jo, tak. Jo, to je nejslabší pivo snad ze všech. Není. Já v tom cítím chuťově hodně velkou sílu. A i ta vůně odpovídá síle. Asi ano. Já nebo jak jsem předtím asi měla tohoto tmavý, tak mám trošičku asi zblbý pohár. Já mu nejde, že mu trošku pal víc toho piráta. Ale jo, sráda musí být. U toho konce cítíš sílu. No, u toho konce je cítit taková hořkost. No, tady máme toho dráčka. Já teď vybírám, no jo, no. To je klasické. A zkoušíme teda zlatýho draka. Golden drak. A uvidíme, jaký bude drak. Oh. Ten je tmavý taky? Tmavý. Tyhle to mám další toho. To mám další pivo, toho na vaření. A nebo případně se dá třeba, dejme tomu taky, je třeba, dejme tomu dobrá třeba taková krkovička na pivu, například. Kdybyste třeba chtěli vidět. Tamhle jsou světlý, tamhle ty dva jsou... Tmavý. Tmavý. Tak tohle to je tmavý pivo, uvidíme. No to uvidíme, no. Jako on zajímavě, nakuřovaný. To bude, no. To má 10,5% tohle. Ne, nakuřovaný není, to je sladký. To je to sladká. Přišlo mi nakuřovaný. No, tak je sladký, jo. Stavěný akorát tak na krokovičku. Taková dobrá zálivka z toho. No. Přesně tak. No. Tak, a teď tady máme poslední. A je tam gold drak, taky zlatý drak a tenhle má taky 10,5V. Což je taky hodně silný. Myslím si, že ten je tmavý. Ne, světlý. Taky světlý? Tam to bylo tmavý. Jo. Tmavý. To vlastně ne. To je jakoby to, tmavý drak, ale... Zlatý tmavý drak, ale...
On dělá tak nějak něco jako půl na půl, bych řekla. Já hlavně v tom cítím jako sílu. No to bude sílu. A cítím tam lehký nakuřování. To bude nakuřování určitě. No. Takový sladký konec to má, přijde. Sladký silnej. No. Věděl. Tak, no a to bylo... No, to jsou veškerý piva, který jsme ochutnali. Tady za mě to byla celkem dobrá ochutnávka, co ty? Tak za mě dobrá ochutnávka. Pirát je pirát, ale pirát mi z toho chutnal prostě nejvíc. Ten... No, ten modrej, takový pirát, no. No, to nebyl špatný, no. A potom jako druhý, dle pořadí, bych klidně tady to, tam to poslední takový to tmavý pivo, prostě ten Hornem, ten tmavý, tak ten se mě zdal chuťově dobrý. Dítě. A tam ty další tmavý, tak ty už jsou jenom dobrý leda na krkovičku a nic jiného. Dítě, já jsem to řekla, to je dobrý do vaření akorát. Každopádně doufáme, že se vám tohle netradiční video líbilo. Pokud jo, sdílejte ho. Sdílejte, lajkujte, případně kdo nemáte odběr, tak odebírejte jak tadyhle Prapatrika, tak i mě, Angiska Loviska. Takže... Tak no. No, u dalších videí zatím čas. Prostě u dalších videí, ahoj. I'm gonna go to the next one.